Čau, Luky. Čau. Luky, ty jsi měl smolíčka, veď tam v Bystkově na závodech, protože to ujelo, moc mě to nejelo. Co jste udělali, aby to jelo? Dali jsme novou baterku. Takže to bylo baterkou, elektrikou? Bylo to baterkou. Jak to vidíš dneska, tvoje šance tady na té trati? No, to si tím pravdělo. Takže uvidíme velký boj s Lukášem, myslíš? No. Takže my tu budeme držet palce a prosím tě, jeď nahoru ze startu. Jako třetí týdí na startovní rampu, prosím, Ondře Rozporku. Takže startovní číslo 3 má Lukáš Rozporka. Čau, Luky. Čau. Luky, jak se jezdí? Jo, perfektní. Spadl mi řetěz, takže škoda. Takže tam je trošku nějaká ztráta? No, hodně velká ztráta, spadli jsme na poslední místo. A kruci, viď? No. Nicméně to jsou závody, stát se to může, stává vás se to jak v rally, tak na motorkách, prostě i na čtyřkolkách. Luky, co budeš dělat teď v tou poslední závod, s tou poslední rychlostní zkouškou? Zkusíš to vyjet trošku víc? Budu se snažit i vyhrát, aby jsem měl bonusové body. Zatím si v poháru máš něco, nějaký pohár? Nevím. Dobrý, já taky nevím, ale držíme palce, aby si tu prostě tu poslední RZ-tu vyjel tak, jak máš a aby se ti závod vydařil, jo? Jo, dík. Taky děkuji.
číslo 3, Rozporka Lukáš. Lukáš je 7, do třídě A9. Luky, zase technický problémy, veď, nebo co? Já jsem to tam viděl, ale prostě, co si stane se, veď? I když si teď to máš to pečko docela dost, veď, teď to říkám, předtím to byla penalizace, taky za mě to, veď? Jo, baterka, 35. A řekl spadá, kvůli tomu, že je 13. No, to prostě, nedá se vzdělat. Holky, ti prosím tě předaj medaily a předají tě tačku. Luky, příští rok ještě pojedeš? Já pojedu, ale zvolím zpráv. My se budeme těšit na tebe, dámy a pánové. Celkově 26. 7. ve třídě A3. Rozporka Lukáš.